Dobrý den, já bych chtěl představit náš projekt Vetřelci a volavky, který se primárně zabývá dokumentací, popularizací a ochranou slov ve veřejném prostoru z období normalizace. Tady na našich webových stránkách Vetřelci a volavky můžeme najít zhruba kolem 650 fotek s lokacema, GPS-kovýma lokacema a jejich autorama. Objekty máme v našem archivu seřazený podle morfologie, takže to nápadně potom připomíná houbařský atlas. Ty jednotlivé objekty mají názvy, nebo ty jednotlivé řazení mají názvy dost často převzatý podle lidové slovesnosti. Tady tohle je jeden z klasických případů, to je ztratila klíče podle lidové slovesnosti. Ten těch dřepu sedících dívek s melancholickým výrazem můžeme na síti ještě opravdu najít velké množství. Někdy trochu působí na ty nezletilé dívky, vtěsnaný do toho krchatého materiálu, někdy trochu pedofilně. Kyčelní kosti mamuta. Betonové abstraktní plastiky s konvexníma a konkávníma plochama, které jsou inspirovaný pochopitelně v té době velmi slavným sochařem Henry Moorem. Ty abstraktní plastiky vlastně procházel většinou jenom jako dětské prolejzačky. Tady další věc, trifidi. Ty vertikální science fiction inspirované věci, které vypadají jako v Číně vypěstované rostliny z apokalyptického románu Den Trifidů. A v zápětí uvidíme vetřelce, což jsou tyhle ovoidické vajíčkem inspirované tvary, které určitě taky znáte. Sochy vejcovitých forem měly evokovat optimistickou náladu na těch sídlištích, ale omladina to prokoukla a dost často dala tomu, protože to působí jako kokony ze filmu Aliens, tak tomu nazývají vetřelci. A vodní ptáci. Obsese vodních ptáků je opravdu, to je záplava, že byla u vodních ptáků. Tohle epidemii začal Vincent Zwingler v roce 58, když udělal vodního ptáka pro slavný Expo 58. Bohužel pro své subtilní provedení dost často na těch sídlištích se neudrží. Pelikán třeba stojí jenom na jedný noze, že jo? Samozřejmě v záplavě nějakých stereotypních plastik můžeme najít i sochy nebo objekty, které vybočují z tohohle. Tady tohle je od Josefa Klimeše, biologické tělo sochy umístěné v parku v Mostě. Taky jako silná inspirace vlastně nějakým sci-fi tvarosloví. Tohle je od Stanislava Kolíbala. A to je geniální vlastně realizace, protože se jedná o minimalismus z raných 70. let, ale aplikovaný pro architekturu. Ten komiks těch geometrických forem, těch geometrických reliefů, je, když se po podrobnějším prohledání zjistíme, že to není práce architekta. Tady tohle je Janoušek. Janoušek byl velký bojovník proti komunismu, měl jako po roce 68 nesměl vystavovat. Tohle je jediná jeho realizace z veřejného, nebo jedna z mála z jeho realizací ve veřejném prostoru, který v normalizaci měl. Je smutný, bohužel, že s ním byla odstraněna jeho kinetická část. Tady tohle je tvůrčí pár Jaroslavy Brichtový a Stanislava Libeňskýho, což je obklad nové scény Národního divadla, jako architekt Karel Prager. Zase bohužel musím říct, že realizace od tohohle geniálního páru byla nedávno odstraněna. Tady tohle je Karel Bečvář, další geniální realizace, která byla odstraněna na Praze 5 po takovém. Před volbama se udělal takový populistický gesto, že se udělala nová zamková dlažba, přitom bylo odstraněno několik plastik a už nebyly na svých původní místa zpátky navrácena. Tady tohle je smyčka od světoznámých umělců, je to Hugo de Martini a Jiří Novák, která byla taky odstraněna v minulý prázdniny na sídlišti Barrandov. A tak vlastně jedinou kauzou, kdy se podařilo nějakým způsobem ochránit plastiku před nějakou neodbornou takzvanou revitalizací, zůstávají plastiky dálky, nebo plastika dálky od Jiřího Nováka, která byla naštěstí potom vlastně zachována pod nátlakem nějaký petice a přání vlastně toho veřejnosti. Naší součástí naší práce není jenom to dokumentování, ale nějakým způsobem představení těchto plastik, těch realizací obyvatelstvu sídliště. To jsme dělali pro festival Street for Art,
kde jsme vydali mapu všech realizací z 80. let na Praze 11. A další s formou, kterou používáme, je taková pololegální intervence do realizací u těch zapomenutých soch. Tady tohle je od Václava Frýdeckého a s jeho souhlasem jsme vlastně vstoupili do té sochy a vytvořili jsme ji, jak v zápětí uvidíte, takové geometrické ochranné pásmo, aby nedošla nějakému poškození. Protože na Folimance bylo několik úžasných realizací, tyhle realizace vznikaly v rámci 4% zákona v architektuře a tak při stavbě Nuselského mostu byla vycpaná ta Folimanka opravdu mnoha úžasnýma realizacemi, která většinou zmizely. Další takovým způsobem, jak se snažíme na to upozornit, že vlastně, když tu věc máme vyfocenou a je odstraněna, tak vyrobíme její kopii, že to natiskneme na nějakou dřevotřísku a pošleme to u kompetentnímu úřadu nějaký dopis, kde ho žádáme o vysvětlení. Tady tohle je první socha skejťáka pravděpodobně na světě, z roku 83. Další takovou prácí je vstup do sochy Josefa Malejovského, což je příklad, dejme tomu, toho opravdu socialistického realismu. To se jmenuje Zrození kultury a je to z roku 1983. A my jsme vlastně, když jsme tam zastavovali, když jsme tam fotili, tak nám ty skejťáci řekli, že tomu říkají žvejkačka. A tak jsme vlastně, aby jsme dovyprávili tu urban legend, tak jsme na 3 měsíce velmi jednoduchýma zásahama tu plastiku změnili v žvejkačku. A tím, to jsou vlastně naše metody, jakým způsobem se snažíme na tyhle ty věci upozornit. Moc vám děkuju a to je asi všechno.